Tak vítám vás zase zpátky, nebo zpátky, po případě vás jenom vítám, pakliže jste nekoukali na moje videa o celé hře Half-Life 2. Tady máme hezky epizodu 1 Cinematic módu. Schválně pro účel této ukázky jsem přepnul skin Elix, jeden z mnoha. Můžete si povšimnout, tenhle ten je takový odvážnější, když to tak řekneme. Přepnul se mi vzhled G-mana. Není to zrovna nějaký nejhezčí, ale docela pěkně propracovaný. Takže začínáme první kapitolkou. Naposledy se nám podařilo tak nějak odpálit Breena v Citadele, což měl za následek tu explozi. No ze zhora bych to letět nechtěl. No a tady můžete vidět další, říkám, z mnoha skinů, jich tam opravdu nepřeberně. Tak ty taky umět. Ne, protože já jsem poleno, tak musím tady běhat. No tak, přejdi to. Jdu k nám dělá anténu. Oh dear, but there's really no time. The core is exceedingly close to collapse. Why, there's no way to get far enough without first, well, nothing short of a direct intervention in the core could possibly retard the reaction. You mean
Going in? Into the core, yes. But it's far too dangerous to consider. The chamber will be bathed in radiation. Well, you do have the hazard suit. No jasně, já hazardcu, tak můžu vlít do každý sračky, co se tady někde vyskytne. Že já jsem si to kdy oblíkal. Ten pohled vypadá docela vražedně, takže radši na ní dohlídnu, no. Let's see if we can find a way into the citadel from somewhere along the rim. Dog, a little help please? No, musím říct, že teda tady u toho cinematic modu. No, tady se projevuje zase ten cinematic mod, vypadá to docela jinak. Jak jsem říkal v původním Half-Lifeovi, pokud uvažujete třeba o tom, že byste si zahráli Half-Life znovu, vás to lákalo, tak určitě ten cinematic mod stojí za zvážení, je to modifikace, takže je to zdarma. Yeah. On to pustil. Je to modifikace, takže je to zdarma. A pak, když na to máte aspoň tak nějak dostatečně výkonný počítač, tak... sněží. Takže říkám, určitě v dnešní době jako stojí za vyzkoušení ten cinematic mod. Tohle je verze 11, oni postupně přibývají další a další. Fake Factory to vyrábí už nějakou dobu, takže... Nutno říct, že z dnes už stárnoucího engine Source ždí mají opravdu, co to dá. Pejsku! No a pokud samozřejmě uvidíte u tohohle videa nějaký reklamy na začátku budou opruzovat, tak podobně, tak se nejdivte, stalo se mi to u tří videí ze 14 toho Half-Life 2. A je to proto, že Fake Factory, proto aby to udělali dostatečně cinematic, tak tam samozřejmě použili hudbu z různých soundtracků k různým filmům, takže samozřejmě YouTube to zjistí. Hledá to jako hudbu do hudební doprovod podléhající autorským právům. Dobrá zpráva je, že to nezakáže, blbá zpráva je teda ta, že k tomu prostě přihodí reklamy, no. Ošklivý pejsek, moc ošklivý pejsek, kde mám rozprašovač. How exactly is this supposed to help us?
fit. Wait a minute. Oh no. You're not serious. Are you? Well, Gordon, unless you have a better suggestion, he is a robot. He's done the math. No, yes, yeah. You do the math, right? I want you to get out of here as fast as you can. Go find Dad. Já bych tím Freemanem, tak už si říkám, jak Bruce Willis, proč já, co já tady dělám? Křídlo letadla vlastně ve smrtonosné pasti bylo ještě dobrá lokalita. Ješkojoč. Je určitě práce Fake Factory. No tam Valve nedávalo. Tak teďka mi to skoro přijde jako blbej nápad. Hodně blbej nápad. Dost blbej nápad. Co kdybychom vystoupili? Ne. No. Ne, kdo to říkal? Co? Kdo říkal, že bychom mohli měli vystoupit? Pro Kristovy rány. No ne, má to ani bezpečnostní pásy. Tak. Bychom mohli, ne? Nemůžu pomoct, ale mě to nějak nefunguje svítilna. Ale nevím, jestli je to záměrně, nebo... Svítilna. A už mi jde svítilna. Dobře, tak jsem si ji prostě zapomněl přiřadit. Next floor down. Co tudy mo? A kdyby to mohlo jít? Oh my god. No fuj. Well, they shouldn't bother us if we leave them alone. I'll just disable this field. Proč tomu nepřiloží ten svůj taser a nepustí to? Já neuslyším v pozadí zase doprovodnou hudbu, myslím, že to bylo Temný rytíř, z filmu Temný rytíř. Tak prostě otevři tohle, ty jo. Can you find where those scroller mines are going? I've got
Jasně. Gordné mini, vles pro ně. Ty máš hazardsuit. Mrtvola. Gordné, vejška. Koš dolů, ty máš hazardsuit. Já jsem tady zpátky. Ale to jsem asi nechtěl. No jo, furt mi jde napumpovat oblek na 200%. Výborně. Že tohle to zmášu, on se to celý na mě zasype, že jo. Dad taught me how to reset the targeting system on these things. A little extra juice in the right spot, and it's on our side. I'll hold it out where I can work on it. There it is. It's a lot more unstable, but it should last long enough to take out the stalkers. I hate to do this. No, ty stalkři toho moc nevydrží. Máme po mině. Pro další nejdu, aby bylo jasno. Jo, co jak vůbec není vidět to sklo? Aspoň sapík, jeden od nich si vzít. Ano, to by opravdu někoho jiného než člověka s PhD tuhle nenapadlo. Pomoc. Jenom já, protože mám oblek, že jo.
pretěře na tobě. We made it. A tady mi zase někdo upraví gravity gun. Ne? Tak ne, no. Ale vypadalo to tak. Jo, je to velký, mohla by si seskočit dolů. Tohle by bylo něco pro lidi třeba se závratěma. Prostě nějaký takový ten žok sádla. A teď ten žok sádla někam poletí. Taky musí do všeho čumět. Aby tě mohlo odnaučit prostě vyhrat do každý díry, co potkáš. No. Konfiskační zařízení. Na pohodě, jsme starý známý. Did in Brain's portal reactor. I'd say there's some upgrade device backfire. It'll sure come in handy if it stays that way. Jo, kryje se tady už. Myslím, že ve dvojice to nedělala. V epizodě jedna už, když ji svítíte do ksichtíku, tak... Všechno rozpadá. Jedno jádříčko nikdy by nebylo.
kurňa, kde jsi to vezmet si? Neštvi. Au, co to bylo? Co to sakra bylo? Žádný oheň není nikde. Se jenom vyznal opravdu. No, vedle. Taky vedle. No, sláva. Běž. Tady nechci bejt. Vždycky něco vymyslí a to musím vyžrat, jenom protože mám hazard suit. Půjdeme k jádru, proč ne? Všichni dávno někam zdrhli. Takže my bychom nemohli jít cítnout přímo do citadely, to jsou divný kombajni. V červeném obleku. To se posunuje, nebo to padá, nebo... Ale mi něco chybí. Tebe nechci, spadni někam. Ježiš, netlač mě dopředu aspoň. Nějaká přibožralá dropship. Přebo někoho, kdo mi to odemkne. A všechno se hroutí. Jo, jo, buďte rádi za ty vystřižené loadingy. Sice tenhle byl docela krátký, ale jinak jsou každou chvíli a rozhodně chvilku netrvají teda. Dobíjení, hurá. Já jim již v pokoji taky s tím jádrem furt. A čemu je tohle? O, nevím. No a teď jo, aha.
to jasný. No. A samozřejmě, když jsem to hrál úplně teda poprvý, tak jsem nechtěl. Tak jsem samozřejmě jako ani netušil, že tady mám něco jako takhle chytat, takže... No, potřebuje... Aha. A hlídej, jestli něco nepadá. Je to, nebo ten vítr zrychluje? A to vidím. No, to není tak jednoduchý. Nevidím, co tam tomu brání přesně. Tady vyrvu veškerou elektroniku. A jedeme. Co je, když jsem to tam střelil? Jo, zmetek tamhle. Jo. No. Jo, jo, to je moje práce. No, to jsem si všiml, ale abychom se zase nehybali až moc rychle. Jako ve filmu. Takový dveře bych chtěl doma. Tenhle loading trval opravdu docela dlouho. Jasně dlouho tomu Gravity Gunu trvá, než on zase pustí toho kombajna blbýho. Tak zatím to nebouchlo. Let's see if we can find a way through the control room. The elevator's down in the core entry. Let me see if I can call it back to this level. Let me get access for you. We could be out of contact while you're in. At least until you shut it down. It's weird. They're wide open. Samozřejmě. They're just dumping everything. I'll catch what I can and...
These readings are off the chart. I hope it's not too late to re-engage the containment field. Good thing you know what to do. No wonder you were one of Dr. Kleiner's prized pupils. Well, here's your elevator. Hádejte, kdo tam půjde. Vleze tam ona. Je tam ten výtah? No jo, asi. Abych k tomu neměl trochu důvěru. Zase jednu čáru. No. No. Aha. A když to byl, tak dělal tamhle ten zmetek, který jsem předtím zabil. No. To byl tady ten druhý parkan. Jo, ono je to nějaký pátek, no, co jsem to prostě hrál, tak je. Tady nebude zase nějaký parchant, který by mi to vypnul. Granáty tady po mě házejí parchanti. Tohle je trošku nezáživná část, to s tím... jako... já nevím, jestli říkat poživováním nebo umrtvováním jádra. To tady není nikde žádný. Ale na druhou stranu, jak jsem říkal... Half-Life 2, tak úplně ze všeho nejvíc nesnáším pak ty garáže. Ty totálně prostě nemám rád. Jo, už ne. Dobře.
No a kam se vydáme teď? No, žebřík nemáme. Zmetek kombajňácký jeden. A když my bychom pošli opatro veš, takže já tam asi budu muset za ním. Cítě, jsem si tam. Co? Co? Jaký frér seš teďka? Vlastně. Proč neblízne nějaký sračky, kde nás to už smaží? To říkám. No neupravilo to tak moc. 3% zdraví. 12% v obleku. Jako zásah tím jádrem není zase tak smrtelný. To ty samopaly, jejich mi přijdou horší. Je tu někdo? No, a já jsem tady z toho ještě šikovně vystřelil to jádro, což nevím, jestli jsem měl. Takže tady to jádro už dělá docela velkou paseku. Tady není nic, co bych tu měl nějak někde zprovozňovat. No, se to trošku roztejká kolem toho. A? No to on takový zásah, takový gigantickým atomem prostě nemusí udělat každému úplně dobře, že jo? Já to zkusím. Jestli to tam jde prolíst pod tím takhle. Já už ani fakt nevím, jak jsem to dělal tohle. Ne, prolíst to nejde, holce to asi musí proběhnout. Je to, tyjo. Doplňování zdraví tady nebude. A jenže přijde mi to, že ty jejich sapíky mi docela dost ubírají. Předpokládám zase od někud nějak vylezou nebo něco takového. Asi tady odsaď. Vlastně. Tak.
no. Jedna rána. A ono to docela bolí. Čeká, to jsem došel na druhou stranu, než jsem chtěl, abych řekl. To je úžasný, když tam prsky vůbec nevidím, jako, ale oni očividně vidějí mě. Nechce mě. Já to vidím. Oh. Ježiš, to mi dělá dobře. To mi dělá tak dobře. Cože? Dejte mi pokoj, tyjo. Jako odkaž jste přišli, můžete mi říct, jo, vlastně on tam je ten. Bude teďka furt vylejzat, ne? Já mám teda předpokládám, že nejdu zpátky. No, tak střílej, sakra. Je to takový zpětný chod, pro změnu budu muset. Ne, zase je to popředu. Vypadá to, že všechny lítají jenom při zemi, což by nebylo tak špatný. Překvapení. Je to všude zarážej ty oranžový kombajn, jako to jsem ani nenastavoval nikde. Ani mě nenapadá, za který by to byla výměna. Lup. By mohlo být poslední třeba i. Já už bych se ani moc neurážel. Teď je to rozbitý. Já bych pravdu řekl, ta mlha je hrůzná, jako. Sakra, teď jsem tam jedno hodil.
Já jdu toho střílet. No, v podstatě asi to jádro nepřitáhneme, předpokládám. Kurní šuplik, ale tady jsem někdy nějak musel, jo, aha. Zpátky. Ty jdi tam, ale ne. Tebe chci. Je to tak náročný. Oblek je v čudu a tohle je v tahu. No tak už aspoň prosím žádný kombajny. Tady seš. Gordon, you did it. No jako vždycky. The containment system's back in place. It won't last forever, but at least we've bought a little time. While you were in there, I did some poking around in the control data. They were trying to start a chain reaction, all right. But destroying the Citadel is just a side effect. Since we took out Brain's reactor, this is the only... No, víc. ...back to wherever they came from. I can't tell what the packet contains, but it's important enough that they're willing to sacrifice the whole Citadel to send it off. We need to get it back to my dad and Dr. Kleiner at the outpost right away. I've been pulling down a copy. Whatever it is, I have a feeling it's bad news for all of us. There's something else. Take a look. Našla si moji matku. I'm fairly sure I've pinned down the location of the project. It's hard to say how much of it might have survived intact or whether there's anything remaining that could compromise our work if it were discovered by the Combine. We'll need to take a close look at it, of course, but I should be able to give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is, then it should be no more than... I'm gonna cut you short, we may have been spotted. She's in serious trouble. We need to get this and the transmission packet to my dad. He'll know what to do with it. A ta byla jako kde? I've got it right here. Now let's get the hell out of here. Jo? I think they felt that. I've secured an exit elevator. It's this way. Come on! Já se snažím. No a kdo teďka má běžet? Ne, to by bylo tak hezký. Jak se krásně mění to světlo, když se loudne. Puchněte si, ty jo. Je. Au, au. Bring that over here and I'll protect you.
No, to je příjemný vlastní medicína, co? Tady se ještě... Tělo. No jo, když jdu. Trhněte si. To you if you resist. Tak za mě udělej stalkera. Or if you're just in the wrong place at the wrong time. Budu muset běhat po celý Pripyati. God, I hope you don't remember who you were. All right. Let's see where this train is headed. With any luck, we should be well out of the city before it's too late. God, we're not on foot. Let's hope the worst is over. No, jo. It looks like you saved our lives again. A tímhle pomalu bude končit první hodinka našeho videa. Takže v té druhé nás čeká tam moje nejneoblíbenější část. Sice podzemní garáže.